Krásný podvečer, vítám vás u zpráv televize R1 Genus. Největší klub fanoušků značky Porsche v Česku, který pořádá každoroční srazy majitelů těchto vozů ve Vratislavicích nad Nisou, přišel o právo používat značku slavné automobilky. Centrála ve Stuttgartu dala přednost fanklubu z Kopřivnice. Už žádná loga Porsche na propagačních materiálech či internetových stránkách. Dopis z centrály firmy automobilky Porsche vyrazil Milanu Bumbovidech. Fanklub legendární značky spolu zakládal už v 80. letech. Na srazy, které pořádá ve Vratislavicích každý rok, se běžně sjíždí i stovka veteránů Porsche. Nikde jinde na východ od Německa jich tolik pohromadě neuvidíte. A místo, aby nás tedy nějakým způsobem podpořili nebo alespoň pochválili za naši dlouholetou činnost, tak se proti nám staví úplně stejně, jako se proti nám před 20 lety stavili komunisti. Právo pyšnit se oficiálním svolením užívat symboly Porsche nakonec získal konkurenční fanklub z Kopřivnice, přestože má kratší historii i méně členů. Ve Vratislavicích to nechápou, zvlášť když je tohle místo s historií automobilky významně spjaté. V nenápadném domě uprostřed Vratislavic nad Nisou se zakladatel slavné značky Ferdinand Porsche narodil před 135 lety. Chtěli jsme se zeptat i představitelů kopřivnického fanklubu, aby nám prozradili, čím si přízeň stuttgartské centrály dobili. Bohužel se nám ale s nimi nepodařilo spojit. No není v zahraničí, ale... Tak můžete mi na ně prozradit no, mobil? Právě, že to nesmím. Vratislavický fanklub se v každém případě nechce vzdát. Ochranou známku prý nezneužívá, protože nevyrábí ani neprodává žádné propagační předměty. A slovo Porsche zůstává v názvu klubu nadále. Stačil k tomu typicky český fígl. Domluvili jsme se s libereckým rodákem, panem Lotarem Porsche. Ten se stal čestným členem našeho klubu a využíváme vlastně s jeho svolením příjmení v názvu našeho klubu. Tradice pořádání srazu historických vozů Porsche zůstane zachovaná a zůstávají i plány na vybudování samostatného muzea vozů téhle značky. Libor Tampier, R1 Genus.